Čauky lidičky, tohle je můj nový ten. Nezajímajte se, když slyšíte tady mluvit mé rodiče, to si nevšímejte. Ale chci prostě vám říct, že vám strašně děkuju k tomu, že jste strašně koukáte hodně na mé videa. Je to docela cringe oproti tomu, že mám jeden odběr, ale líbí se mi. Ale ještě se mi líbí, že teďka mám, víte kolik zhlédnutí? 571 tam vidím. Takže jsem udělal jedno video, ale chci udělat nějaký dlouhý videjko. Mega dlouhý. A prostě jsem rád, že prostě máte rádi naše to. Tohle je první část. Počkejte chvilku. Tak, znovu, takže já ti řeknu. Takže já vám řeknu, prostě, že vám děkuju. Tohle je druhá část. A prostě já se budu ty, který mi na tato video napíšou koment a napíšou a prostě mi napíšou třeba ahoj, chci být mezi top 10 sledujících, tak tohle mi napíšete a já udělám to, že si vás napíšu na tady ten papír a dám si vás na to, na banner, takže se těšte. Tohle bude strašně malý vlog, končíme za 25 sekund, protože to musí být takhle načasovaný. Já jenom zavřu dveře. A takže chci vám jenom prostě, tohle je takový děkující video za to, že ne za odběratele, ale za zhlédnutí, takže děkuji vám a za 5 sekund končíme. 5, 4, 3, 2, 1, čusík.